Vrhové sviny, rodiště nového prezidenta republiky doktora Emila Háchy. Vznikly kolem původního hradu, který ve 13. století přešel do majetku rodu Vítkoviců, avšak za husitských válek byl úplně zničen. Zde vidíme rodný dům nového pana prezidenta, ve kterém je nyní měšťanská škola. Zde je obecná škola, kterou pan prezident navštěvoval. Značnou historickou památkou v Trhových Svinech je chrám na nebe vstoupení Panny Marie, založený již v roce 1161 a přestavěný ve slohu gotickém v roce 1420.